Čauky, Mike Yuji, jestli to říkám po druhý, omlouvám se, ale tady je takový blbej mod, že vám to ukazuje struktury a tohle je z čarovných Minecraftu a já chci iron vyhledat, ale je tady problém, že já ho nemůžu najít. No. Tímto mám pro tebe dobrou zprávu. Že bysme měli nějakou brigádu? Ale mám pro tebe lepší zprávu. Co? Mám hledač root. Jako fakt? Jo. Kecám. Počkej. Ale chtěl bych ho. Myslíš, že by mi ho donesl? Natáčíš? Sam. Takže teď se tady asi nějaký, že mi, tak ahoj, máš skype, mohl bys být ve videu. Kenzo. Co je, typu ACCEPT, chci, měl bych novýho kámoše. Ale tak jako teď by si s námi nevolal. Teď ne, pak třeba za chvilku. No, ale tentokrát to bude, bohužel nemám mikrák, škoda. A máš notebook, notebook. Tak, press, chat. On tam napsal někdo Skype s někým. No. Zis mi plus tamhle mithril. Senzo. On je u tebe. No, nemusíš na notebooku. Senzo, kam byl bože? Notebooku. Ale píše se to notebook. Hej, Domino se tě zeptal, jestli budeš kámoš. Napiš ne. Kdo Domino? A Domino prostě. Chceš mít kámoše? A... Ale já bych si... Víče, co to dalo? Jo, to je fajn. Škoda, kde je ten Skypad? Něco já jsem nakoupil skla úplně na prd. Jo? Úplně zbytečně. Teď jsem si všimnul, že ty lahvičky, které potřebuji udělat, mám teďka tady v chatu. Jinak lidi, doufám, že se to vám nějak to... Hele, zeptal se tě ten Skypad. Skypad. Ty tohle video dneska. Este. Husté. Moje otci. A co tady? Počkej, má... škoda. Tady, kde je Mithril, tak tam... Oni všichni chodí za mnou, hustý. Tak? Jo. O, někdo napsal OK v kolik? Asi v 7... tečka... Spočej... 19.00 nebo... 18.00. Jo? Co? Počkej... Lomeno... Já jsem tady výjimečnej, oh yeah. Počkej, takže... Já mu napíšu skipet. Ne, počkej, skipat. Más... Skypet. Budes mi těžit. Irone. P...
Iron. Iron. Ne, Irone. Ale... ale tak se to píše. Nebudu psát Ajury. No. Pane bože. Pane bože, spíš tobě, pre... Počkej. Cinzo, slyšel jsi už někdy o Skype, bude si mít jít Iron plus WhatsApp. Jo, děkuju. Jo, jo. Ale já chci taky brnění, ty máš tolik brnění a já mám brnění. Jo, já ti brnění. Udělám, prosím tě. Dík. Ty máš pro mě brnění? Já ti udělám, když budeme mít hodně Ironu. Ale bo... Mír, Skype, Mír, já budu taky těšit. OK. Mám výhody. Ty kámo, ty vole. Jo, čekám, až mě to tam portne. Raději musím čekat minutu a 44, než mě to tam portne. To... Doufám, že tohle bude taková hledávka. Už jsem našel Iron, což je hlavní. Máme dřevo. Čím to spadne s Ironem? Čau. Čím to se zabije? Dězit? Taky. Hej, jak se dělá steel? Nevím, to nevím. Hej, ptá se tě ale tvůj kamarád Skypet. Jak se dělá styl? Dík. Co udělal? On mi řekl, že já jsem mu napsal, budeš taky pro mě těžit Iron a on. Jo, jako, to je dobrý, takže mám tady pomocníky. Kámo. Hej, a z čeho se dělá kotel? Kotel z Ironu. Hej, a uděláš mi prosím kotel, já ho potřebuju. Na co? No, a abych mohl... Když budeme mít hodně Ironu, tak jo. A když budeme mít pár Ironu, něco kolem 10, tak ne. A čím to, chápeš, že já, když mi uděláš to, tak dostanu tamten... Skype, proč mě slalivali. Co to je? Vály, vály. To je něco divného. Rest ho mám. Ale... já si tady s kamarádama, nebo s pomocníkami, trošku budu pohrávat, nebo hrávat, zahrávat. A my si zatím vytěžíme Ironek trošku, jestli mi ho teda dají. Doufám, aspoň. A... Nedaj. Daj? Daj, to je jedno. Doufám, že mi ho daj, teda, a... Nedaj. Takže... Čaj. Čaj? Čaj. Čau, čau. On řekl čaj. Ještě to nevypnu. Čau, čau.